V úterý 17. března navštívil Příbram, konkrétně firmu ZAT, bývalý prezident České republiky Václav Klaus. Vzhledem k tomu, že naše firma se hodně angažuje v jaderné energetice a víc než 50% příjmů je z jaderné energetiky, a protože známe názory pana prezidenta, že podporuje jadernou energetiku, tak jsme mu chtěli představit know-how české firmy a nejen naše know-how, ale i naše kompetence. A protože se hodně mluví o tom, že Česká republika ztrácí kompetence pro dodávky jaderné energetiky, tak my jsme chtěli deklarovat a ukázat panu prezidentovi, že firma ZAT, která dodává řídící systémy, tyto kompetence neustále udržuje a rozvíjí právě tím, že přestože nemůžeme působit nebo působíme na poli České republiky jenom dodávce rekonstrukcí, jako jsou Dukovany a Temelín, tak také dodáváme do zahraničí, spolupracujeme s Arevou, tím pádem dodáváme do Francie a jsou to všechno nové zakázky, které nám pomáhají udržet a rozvíjet kompetence pro jadernou energetiku. Díváte na to, že vláda nedávno oddálila schvalování nějakých strategických dokumentů týkajících se energetiky, jaderné energetiky, v souvislosti s těmi debatami i o prolomení těžebních limitů? Tak vláda se chová nejen v této věci, ale i v řadě jiných úplně typicky tím způsobem, že odsouvá, protože se bojí udělat nějaké razantní radikální rozhodnutí, za které by eventuálně mohla před budoucností nést nějakou zodpovědnost, tak to všechno odstrkává dále. Myslím, že na to naše země doplácí na to náš průmysl. Já se vás zeptám, jako pane profesore, jako prognostika, kdy bude v Čechách lépe. V Čechách už lépe bylo, to je známý, ale ne, tak ta naše ekonomika prostě už další dobu stagnuje. My opravdu jsme tak úrovně, kterou měla naše ekonomika, a mimochodem jsme to viděli na grafech a číslech tady dneska při naší dlouhé, pečlivé, pěkné dvouhodinové debatě s vedením firmy, tak ta naše ekonomika prostě dosáhla nějakého svého vrcholného bodu ve třetím čtvrtletí roku 2008 a pak jsme se dostali, stali jsme se součástí té de facto evropsko-americké krize a naše ekonomika, čekáme, že přijdou definitivní data za poslední čtvrtletí loňského roku, po 6 letech poprvé dosáhne té úrovně, kterou měla v roce 2008. To jsou reálná fakta, která jsou změřitelná, takže že by někdo mohl mít pocit z toho, že tady 6 let probíhal nějaký posun vpřed, prostě neprobíhal. To je realita naší země. Doufujeme, že se ta ekonomika trošku rozběhne. K tomu potřebujeme jak vnější okolnosti, myslím, Evropu, aby fungovala ekonomicky, a tam já žádnou velkou šanci nevidím. Potřebujeme mít politický klid kolem nás a rozmíchávání krize kolem Ukrajiny a jednosměrná interpretace této krize je věcí strašně špatnou. No a třetí věc, to, čím jste ptali před chviličkou, prostě ta vláda musí nějaké věci rozhodovat a nedávat od nich ruce pryč a nezdržovat všechno. Tohle to je nezbytné. Já myslím, že lidi tady jsou, kteří něco umějí dělat a návštěva této firmy to jen dokazuje. Vy jste to částečně odpověděl, ale stejně se vás zeptám ještě jednou. Jak vidíte vlastně budoucnost té Evropské unie? No tak já žádnou dobrou budoucnost té Evropské unie nevidím. A dostal jsem včera pozvání, abych vystoupil ve Švýcarsku u Bodamského jezera na jedné konferenci s projevem a návrh názvu mého projevu mě nesmírně upoutal. Oni mě navrhli název a bylo to v němčině Mehr Europa, weniger EU, čili více Evropy a méně Evropské unie. To je organizátoři té konference mě poprosili, jestli já bych mohl přednést projev s tímhletím názvem, což nemyslím, že to bylo vzdáleno mému uvažování, ale podnítilo mě to, zaujalo mě to a odpověděl jsem, že ano a že si s velkou radostí projev na tohle téma vytvořím. Neboli nepleťme se tolik s tou Evropskou unií. Nechme, co Evropě bylo,
pro Evropu bylo typické po celá staletí a vraťme se k tomu, co zajistilo Evropě tu její unikátní svobodu proti ostatním světadílům a tu její unikátní prosperitu. No a já mám pocit a všude při těchto projevech zahraničí říkám, myslím, že ta Evropa, Evropská unie se nachází ve slepé uličce a jak já pořád říkám, ve slepé uličce se dlouho dopředu jít nedá, tam je potřeba se někde vrátit, no a to kam a jak daleko se vrátit. Myslím, že to je moje prognóza dnešní Evropy. Čím dřív tu otočku uděláme a na tu poslední křižovatku se vrátíme, kde jsme špatně rozhodli, myslím my, jako celek Evropy, tak tím, čím dříve se to stane, tím lépe. Také jsme se pana Václava Klause zeptali, kdy opět půjde pochod Praha-Prčice. Pochod Praha-Prčice? Nevím, už nějak tam moc nechodím teda, no, to jsem zklamal asi, ale pořád ještě si držím chodit na tu Sněžku vždycky, na toho svatého Vavřince 10. srpna, ale ty Prčice už jsem nějak opustil, nevím proč, je to chyba asi, měl bych to dohnat letos, nebo uvidíme. Já tam na vás počkám. Tak, to je dobrá výzva. Děkujeme. Děkujeme pěkně.